Dobrý den, jmenuji se Ilona Jilková a ráda bych vám tady společně se Zdeňkem představila náš vzdělávací program pro podnikatele, kteří se chtějí dozvědět něco více, jak podnikat v dnešní době. A jaké podnikatele máte na mysli, Ilona? Myslím obyčejné drobné podnikatele, živnostníky, třeba kadeřnice, kosmetičky, klempíře, autoopraváře. Prostě všechny ty, kteří nemají za sebou úspěšný tým manažerů, který by jim s podnikáním radil. A nyní vám přiblížíme jednotlivé díly našeho vzdělávacího programu. Změny podnikatelského prostředí jsou jednoznačné a na to je zaměřený náš první díl. Nebojte se, nebudeme vás zatěžovat změnami v daňové soustavě nebo sociálním a zdravotním pojištění. Ale jedná se o přístup, o nové technologie, online marketing, sociální sítě, webové stránky a podobně. Ale hlavně o filozofii pro 21. století, která je jednoznačně orientovaná na zákazníka, na zákaznický servis. A kde získat zákazníka? To už se dozvíte v druhém bodu. Tak například můj soused začal v 90. letech s plavoucími podlahami. Tuto technologii viděl v Německu, kam jezdil renovovat byty. Přivezl ji sem a začal. Zřídil si profil ve zlatých stránkách, dal si inzerát do anonce a lidé začali volat. Lidé volají, jemu se zakázky sami hrnou. Najmul si montážnickou partu a vydělal spoustu peněz. Kde si myslíte, že je dneska? Na vrcholu své kariéry. Je opět na nule, tam, kde začínal. Zákazníci už dneska nevolají. Zlaté stránky, kde je jim konec? Anonce, ta je určitě na ústupu. Takže vy se dozvíte, kde získat zákazníky v dnešní době. A třeba pomůžeme i našemu sousedovi. A to by bylo určitě fajn, Zdenku. A možná jemu pomůžou i nové webové stránky. Jestli je má, věřte, nevěřte, řada podnikatelů v dnešní době webové stránky nevlastní. Webové stránky to může být váš zaměstnanec, který pro vás pracuje 24 hodin denně. Ale pojďte se tedy podívat na ten třetí díl našeho vzdělávacího programu a tam se dozvíte, jak webové stránky připravit a jaké informace na ně umístit. Práce s databází. Pokud už získáte zákazníka nebo nějaký kontakt, je potřeba s ním začít pracovat, uložit ho a databázi kvalitně vytěžovat. Databáze je dneska klíč úspěchu. Co nás čeká v modulu 5, Ilono? Zkuste nám to přiblížit. Modul 5 je zaměřený na online marketing. Už to není jako dříve pobíhání v terénu a na ulicích a hledání zákazníků, ale je dobré využívat nástroje internetové, které vám můžou posílit tu vaši podnikatelskou jistotu na trhu. Takže o všech těch nástrojích pohovořím v pátém díle. Aha, já jsem si myslel, že se naučím konečně chodit a zvonit na zvonky, tak jako to dělali moje kolegyně v 90. letech a prodávali vysavače, byly v tom hodně úspěšné. Ale to už se asi dneska nedělá, že? To už rozhodně, Zdenku, ne. Takže se těším na modul 5. A kruh se nám uzavírá, zákaznická věrnost, mluvil jsem o ní na začátku. Co si myslíš, Ilona, že je důležitější nebo jednodušší získat nového zákazníka nebo si udržet toho stávajícího? Jednodušší těžko říct, ale dražší určitě získat nového zákazníka. Určitě máš pravdu. Udržet si stávajícího zákazníka je jednoznačný klíč úspěchu. Ten vám zajistí dlouhodobou a hlavně opakovatelnou prosperitu. Tak se pojďme těšit na modul 6 společně. Pokud vás naše díly zaujaly, budeme rádi, když se do našeho vzdělávacího programu přihlásíte. Tento online program, jak jsme říkali, bude po dobu 6 týdnů. Čeká vás 6 videí, které jsme vám teď v krátkosti představili. A vlastně jeho studium spočívá v tom, že po 6 týdnů vždy v pondělí od nás obdržíte jedno video plus pracovní materiály. Takže to bude velice intenzivní, už se na to moc těším. Jak se do kurzu můžu přihlásit? Navštivte naše webové stránky www.shangrila.cz a tam získáte více informací, včetně ceny za vzdělávací program. A kolik to teda bude stát nakonec? Dlouho jsme zvažovali, ale zvolili jsme cenu, myslím si, že pro vás velice přijatelnou.
úžasných 1200 korun. No to je jenom 200 za díl. No tak to už se moc těším. Kdy začínáme? Program bude zahájen 1. dubna. Ale není to apríl, doufám. Ne, není to apríl. Takže se na vás budeme tady společně se Zdenkem těšit u 1. dílu. Naschledanou. Naschledanou.